Ahoj vás všichni, vítám u dalšího videa a doufám, že když teďka natáčím po delší době, tak zase nebudu říkat slovo jakoby a prostě, abych to nemusela furt vystříhávat, protože to je úplně na palici. Tohle video se týká filmu, který jsem viděla Za leden. Těm filmům někdy řeknu herce, kteří tam hrají, a řeknu jenom ty, co znám. Úplně první film, který jsem letos viděla, je Paní Bovaryová. Už jsem o tomhle filmu mluvila v jednom knižním videu, tak když tak vám dám semka někde odkaz. Hraje tam teda známá herečka, která hrála v Alence v Říši divu a potom herec, který hrál v Harry Potterovi pana Váskoráda. Takže tady to jsou jediní herci, který jako takhle jsem znala v tom filmu. Co se týče příběhu, je to o ženě, která vlastně vyrůstala v klášteře. Chce, aby její manžel byl úspěšný, bohatý, aby prostě žila ten svůj vysněný život. Bohužel se ale tak nestane. Vezme si doktora, který není tak společensky zdatný, není bohatý a začne si tu zábavu hledat jinde. Ten příběh celkově, co se týče jako kdyby podle knížky, není stejný, je trošku jinačí. Spíš hodně jinačí, docela mě to aj překvapilo, kolik toho tam jako kdyby ubrali a pozměnili, ale když bych se na to jako podívala na film jako takový, tak se mi strašně líbilo, jak byl natočený. Prostě líbilo se mi to. K tomu ti herci, kteří tam hrají, tak jako fakt super vysedí na ty postavy z knížky, opravdu to vychytali. Jako druhý film tady mám Morgan, je to film z roku 2016 a hraje tam herečka. Jestli jste teďka viděli Rozpolcený, ten nový film, tak je to vlastně jako kdyby hlavní postava tady v tomhle filmu a působila tam na mě úplně jako úžasně. Ten film samotný měl prostě nějaký jako slabiny, nebyl úplně ideální, ale ona tam byla fakt skvělá. To je to herečka, nechci zkomolit její jméno, takže jenom tady ukážu, která vlastně hrála v Hře o trůny a potom ještě Kate, která hrála v American Horror Story. Příběh tohoto filmu vlastně je založený na takové, dá se říct, budoucnosti a odehrává se v tajné laboratoři v lesích. Ta atmosféra se mi tam strašně líbí, já mám tady tyhle filmy ráda. A pokud by se jim vlastně podařil ten experiment, který oni tam provádí, tak by udělali velký krok v evoluci. Mluvíme tady vlastně, dá se říct, o takové nové podobě člověka, takže on může mít třeba i nějaké, jako kdyby, nežádoucí schopnosti. Celý tady ten experiment se ale trošku zvrtne. Já jako se přiznám, že tady během toho filmu jsem nevěděla, jestli se mi líbí, nebo jestli mě tam něco vadí, nebo jako čekala jsem, že se tam furt stane takovýho něco jako fakt hodně zajímavého. Jediný, co mě tam fakt jako hodně překvapilo, byl konec. Myslím si, že třeba jako spoustu lidí jim to ten jako konec nedojde a nebude se jim zdát úplně jako takový bombový jak mě, ale mě tak jako, když mě došlo, co jako se tam vlastně teďka děje při tom konci, tak jsem úplně říkala, jo, to je super. Morgan is still evolving. Nine. The people in this house are in danger. Eight. Five. Four. Three. Two. Třetí film, co jsem viděla v tomto roce, je Chytni, když to dokážeš, s Tomem Hanksem a Leonardem DiCapriem. Tenhle film jsem doteďka neviděla, nebo jsem vždycky viděla tak jako část a konec, nebo začátek prostě, a neviděla jsem ho nikdy celý. Já se nedívám moc na televizi, většinou si vlastně filmy pouštím v notebooku a teďka jsem právě měla pouštěno televizi, tohle tam hrálo, tak jsem si říkala, že se na to už konečně podívám. Hlavní hrdina je Leonardo DiCaprio, kterému je 16 a podvádí, kdy může. Hraje si na učitele ve svých 16 letech, potom si hraje na doktora, hraje si na pilota. Říkáte si asi, jak si někdo může hrát na pilota. On si prostě sfalšoval doklady a nějak to zvládl. A líbí se mi, jak je to natočené, líbí se mi ten vtip v tom, líbí se mi potom ta hysterie, která tam přichází ze strany toho hlavního hrdiny, když vlastně jako kdyby ho honí ten Tom Hanks, což jako Tom Hanks je tam taky superovej, mám ho fakt hodně ráda. A teda už i Leonarda, ale o tom třeba nikdy jindy. No a celkově ten film je fakt jako hodně povedený. Čtvrtý film je American Honey z roku 2016. Hraje tu herec, co bylo v Transformers a tenhle film jsem teda s ním neviděla, ale vím, že tam hraje. Tady tenhle film jsem chtěla vidět strašně jako kdyby dlouho a pořád jsem se tak nějak k němu nedostala. Pak najednou byla někdy nějaká reklama na internetu, říkám, tyjo, konečně se na něho musím podívat.
a fakt mě dostal. Mně se strašně líbila ta atmosféra toho filmu, jak prostě ta kamera jako zachytila ty momenty, co se tam děly. A jde teda o dívku Star, která se stará o dva sourozence a jsou vlastně v takové té hodně chudinské čtvrti. Jejich matka někde chlastá prostě a nestará se o ně. Její otec, myslím si, že teda to byl její otec, ju asi aj zneužívá, protože tam byly takové jako náznaky. A ona se potom dostane s takovou skupinkou pryč z toho města a cestují vlastně po státě a prodávají časopisy. Tady jako vidíte, jak tady ta parta dokáže utvořit rodinu, jak se podporují, jak se dokážou i srazit. A taky to, jak lidi, kteří pocházejí z nižších sociálních vrstev, se teda jako živí třeba. Doporučuji určitě se na něho podívat, byl prostě takový úplně jinačí, než na co jsem byla zvyklá. A fakt prostě stál za to, fakt stál za to. Pátý film tady mám komedii a to je Dítě Bridget Jonesové. A hodně lidí vlastně říkalo, že ten film stojí za nic, hodně zase říkalo, že byl super. Já jsem si fakt dlouho počkala, než jsem se na něho podívala a musím říct, že mi se to líbilo. Já jsem totiž zase, prostě já jsem se naučila nevnímat film jako nějaký pokračování a že to musí být skvělý. Já prostě čekám, jak to dopadne. A mám prostě ráda tu herečku, která hraje vlastně Bridget Jonesovou. Hrajou super, je teda už štíhlá, není jako kdyby ta tlustá Bridget Jonesová, na kterou jsme byli zvyklí. Mně se prostě strašně líbilo, že nesklamala v té její chůzi. I když byla prostě štíhlejší, tak prostě furt chodila strašně srandovně a to se mi líbilo. Myslím si, že celkově jako ten příběh, který oni dali dohromady, stál za to, nebyl úplně špatný a bylo to zase trošičku něco jiného a dobrýho. Prostě lidi, nebuďte nároční na ty filmy, které jako mají třetí nebo čtvrtý pokračování. I'm absolutely loving my new life. Have top job as producer of news program. I'm looking for someone dynamic to lead. Any volunteers? Do you need the bathroom, Bridget? Poslední film, o kterém tady budu mluvit, je taky komedie Svátek matek. Hraje tam teda Julia Roberts, Jennifer Aniston a potom Kate, herečka, kterou jsem viděla, můj snoubenec, tvůj milenec, nebo tak nějak se to jmenovalo, a ten film mám hodně ráda, ten třeba doporučuji, to je taková prostě romantoška a já nemám třeba ráda jako romantický komedie a tohle se mi fakt líbila. Komedie tady tohoto typu mám docela ráda, jsou to vlastně takový ty směsice příběhů a lidí, kteří nějak zapadají do sebe a navzájem se nějak znají, což mě jako vyhovuje a líbí se mi to takhle. A jde vlastně tady o to, jak Američani prožívají svátek matek. Prostě oni takhle prožívají všechno. Oni takhle vlastně ty svátky prožívají jako fakt hodně a myslím si, že tady se to u nás nějak extra neřeší, nebo aspoň já se to jako myslím, nebo z mýho pohledu já to nějak jako extra neřeším, ale třeba závidím svátek Halloween. Ten se mi prostě fakt líbí, jelikož mám ráda horory a tady takový ty tajemný příběhy a tady to zlo, jako prostě se mi to líbí, takže to jim závidím. Happy Mother's Day. Tohle je teda úplně všechno. Myslím si, že jsem to tentokrát zvládla docela rychle a nebude to video zase na nějakých 15 minut. Takže se mějte moc krásně a zase u dalšího videa. Čau. V revoluci. V revoluci? Ne, evoluci. Slyšíte to? Prostě já ho překřičím. Neřvi furt, neřvi, nebo ti něco po pusu. Říkám. Máte taky někdo takovýhle problémy se sousedama? Doufám, že jo.